Strana 4, cvičení 3C. Přečteme si zadání. Narýsujte polopřímku CD a vyznačte body X, Y tak, aby platilo. Bod X leží na polopřímce CD, bod Y neleží na polopřímce CD. Čím začínáme? Samozřejmě, že náčrtkem, n no jako náčrtek, no a vracím se do zadání a pomalu budu podle instrukcí načrtávat to, co budu potom rýsovat. Narýsujte polopřímku CD. Mhm. Ale já ji dneska nasměruji na levo. Čili počáteční bod polopřímky takhle, C, a ten průběžní takhle. Takže polopřímka CD, asi to tady klidně můžu takhle protáhnout, směřuje tady vlevo. A body, pro které platí, že X na polopřímce CD leží, takže ten může ležet tady od toho bodu C směrem doleva, tak já ho narýsuji sem. Y neleží, čili ten může bod Y ležet tady na té straně, anebo pro jistotu, aby to bylo jasné, leží úplně mimo tu polopřímku. Tak náčrtek máme za sebou. Vidíme přesně co máme rýsovat. Dáme se do konstrukce. Ta už je přesná. Beru si pravítko, Rýsuji přímou čáru a rozhodl jsem se pro to orientování polopřímky vlevo. Takže bod C jako ten počáteční. D, ten průběžný, bod X, leží na polopřímce CD a bod Y neleží na polopřímce CD. Náčete konstrukce ještě zápis, čili to, co jsme narýsovali, že bod X leží na polopřímce CD, bod Y neleží na polopřímce CD. Tak to je Mé řešení, podívám se ještě na tady to řešení, trošku je moc veliké, tak já to trošku zkrátím, abychom viděli, co to tady máme. Tak tady je ta polopřímka CD orientovaná vpravo, bod X je za, až za tím průběžným bodem a bod Y je na té druhé straně mhm, od té polopřímky. Takže zase jiné řešení, ale také správné. Opět máme mnoho možností, jak správně vyřešit tuto úlohu.